Ok, když já vás vítám u dalšího ráno a v Brawl Stars je nová sezóna. Sezóna 5 do Star Force. No a můžete tady vidět tu ten úžasný skin na Daryla. Můžeme tady vidět novýho Brawlera Colonel Ruffs. Když se tady podívám, tak kámo. To je tak mega hustý, hej. Kolik psík. Jak vrtí tím ocáskem ještě. No a já mám trošku víc gemu, jakože, než na Brawl Pass stojí. A já jsem se rozhodl, že si koupím Brawl Pass, takže asi kámo odhejme na to, hej. Bum. Nice. Bum, kámo, já se asi vyberu rovno tu ten skin, hej. D4R1 se jmenuje ten skin. Wow, kámo. Už mám nějaký skin na tohle toho hnusnýho Brawlera. Takže už není hnusný. No, každopádně já jsem se rozhodl, že jakož ještě nemám všechny brawlery, takže si budu šetřit celý tu ten Brawl Pass, si budu šetřit až na konec, no a pak ho všichni ho společně vybereme, no a zajímalo by mě, co mi z něho všechno napadá, protože, že jo, kámo, to je úplně úžasný. Hej, a ten skin na toho Colonel Ruffse, ten je úplně taky mega epický. No, schválně, jako, jestli si Brawl Pass budete kupovat taky, napište mi to do komentářů, jestli si Brawl Pass budete kupovat taky, protože podle mě to je super výhej. No, takže tohle to asi bude všechno pro tohleto krátký videjko. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ono like, odběr, já se s vám loučím, na zatím čau.